Při dopravních nehodách na jihu Čech v úterý zbytečně vyhasly dva lidské životy. Na Táborsku zemřel po nárazu do stromu mladý muž na motorce. O pár hodin později kousek za Třeboní havaroval řidič osobního auta. Mladý muž ze Zlukova na Táborsku se tak jako každé ráno chystal na svém mopedu do práce. Cestu do sousedního Veselí nad Lužnicí si krátil přes les, tentokrát ale do práce nedorazil. Kolem 17:45, kdy 29-letý motorkář vyjížděl z domova, bylo ještě šero. I když muž trasu dobře znal a jezdil tudy každý den, do cesty se mu za mírnou zatáčkou připletla překážka, se kterou rozhodně nepočítal. Mladý muž na motorce zemřel po nárazu do tohoto stromu, který zlomila včerejší bouřka. V podstatě tam došlo k přímému nárazu hlavou do padlého stromu, takže tam došlo k těžkým poraněním hlavy a mozku, v podstatě neslučitelných se životem. Vypadá to, že nehoda ale vůbec nemusela mít tragický konec. Kdyby se totiž mladý muž řídil dopravními předpisy, mohl možná zůstat naživu. Mladý motorkář při jízdě neměl na hlavě ochrannou přilbu. A teď už jsme u další smrtelné dopravní nehody na jihu Čech. O několik hodin později, tentokrát kousek od Třeboně, ve směru za Branou, tu ve svém Fiatu zbytečně zemřel starší muž z Prahy. Také jemu se stal osudným strom. 50-letý řidič tohoto vozu pravděpodobně ve vysoké rychlosti nezvládl řízení a narazil do stromu. Řidič jel ve vozidle sám, po nehodě zůstal v autě zaklíněn a musel být vyproštěn. Utrpěl zranění neslučitelná se životem a na místě zemřel. Při pohledu na tachometr je asi každému jasné, že srážku se stromem v rychlosti přes 170 km v hodině řidič neměl šanci přežít. Zkoušel opravdu, co jeho auto vydrží, a nebo to mohl být například infarkt, který mu nedovolil sundat nohu z plynu. Na tyto a další otázky odpoví až policie. Expertízy. Jana Urbanová, Jihočeská televize. V centru Českých Budějovic v pondělí odpoledne bourala sanitka, která převážela starší pacientku do nemocnice. Při nehodě se vážně zranilo 5 lidí. Viníkem je nejspíš řidič osobního auta, který sanitce nedal přednost. Odpolední špičku v centru Českých Budějovic po 13. hodině ještě víc zahustila vážná dopravní nehoda. Na rušné křižovatce ulic Husova a na Dlouhé Louce se střelil řidič osobního auta houkající sanitku se starší pacientkou. Nehodu pravděpodobně zavinil řidič modrého vozu, který houkající a blikající sanitce nedal přednost. Došlo ke střetu vozidla rychlé záchranné služby a osobního vozidla Fiat. Zatím přesný průběh té dopravní nehody nevíme. Auto záchranky se po prudkém nárazu převrátilo na pravý bok. Při pohledu na vrak auta je až zázrak, že hasiči nemuseli z havarované sanitky nikoho vystříhávat. Naše jednotky nemusely nikoho vyprošťovat, jak cestující v sanitce, tak v osobním voze vylezli sami a byli okamžitě předány do péče záchranné služby. Při této hrozivě vypadající nehodě se zranilo celkem 5 lidí, a to kompletně posádka sanitky i řidič osobního auta. Nejhůř dopadla nemocná seniorka, kterou záchranka převážela. Ta si z nehody odnesla středně těžké zranění hrudníku a hlavy. Ostatní zranění byla o něco lehčí. Převážně se jednalo o poranění v oblasti hlavy, byly tam podezření na otřes mozku, byly tam různé tržné rány, úraz v obličeji. Všichni jsou mimo ohrožení života. Jana Urbanová, Jihočeská televize. Další tragická nehoda se stala v úterý dopoledne na Jindřichohradecku. 76-letý motocyklista se pravděpodobně lekl kamionu, který ho předjížděl, strhl řízení a sjel ze silnice. Lékař už ho nedokázal zachránit. Lidský život vyhasl na silnici ze Slavonic do Horního Bolíkova na Jindřichohradecku. Krátce po 11. hodině tu zemřel starší muž na motorce, který havaroval do stoky. Pomoci už mu nedokázali ani přivolaní záchranáři. Motocyklista utrpěl vážná poranění hrudníku a hlavy a na místě zraněním podlehl. Otazníky ale visí nad tím, jak se nehoda vlastně stala. Podle prvních informací to totiž vypadalo, že si starší muž mohl zapát sám. 76-letý motocyklista se pravděpodobně lekl předjíždějícího kamionu a strhl svůj motorku do stoky. Jak se ale později ukázalo, policisté prověřují ještě jednu verzi této tragédie. Na místě totiž čekal s kriminalisty i řidič kamionu, který byl pravděpodobně jediným svědkem nehody a možná i jejím viníkem. Při předjíždění kamion zavadil o toho řidiče motocyklu a následně došlo k pádu. Jestli nakonec policisté řidiče kamionu opravdu obviní, tak to ukáže až další vyšetřování. Jana Urbanová, Jihočeská televize. Další nedělní podvečer se na jihu Čech neobešel bez tragické dopravní nehody. Krátce před 7. hodinou se u obce Rybník na Českokrumlovskou čelně střetl osobní vůz s motocyklem. Motorkář nehodu nepřežil.
Řidička osobního auta vezla krátce před 7 hodinou svou rodinu ve směru od Lipenské přehrady k obci Rybník. Za mírnou pravotočivou zatáčkou se ale podle policie rozhodla předjíždět. A právě tady se začaly odpočítávat poslední sekundy života protijedoucího motorkáře. Řidička vozidla Honda předjížděla před sebou jedoucí vozidlo a v protisměru se čelně střetla s motocyklistou. Silnice je v tomto úseku úzká a nepřehledná. Svou roli mohlo sehrát i zapadající ostré slunce. Ve vysoké rychlosti se čelnímu střetu dalo jen těžko zabránit. Motorka skončila zapasovaná v příkopu. Osobní vůz se nárazem převrátil na bok. Při pohledu na vrak vozidla je na první pohled jasné, že 43-letý motorkář neměl šanci přežít. Na místě zemřel. Podlehl velmi těžkým poraněním všech orgánových systémů a veškerá snaha záchranářů na místě byla marná. Pětičlenná posádka osobního auta vyvázla naštěstí jen s lehkými zraněními. Kromě řidičky a spolujezdce seděli v osobním autě ještě 3 děti. Auto se nárazem převrátilo na bok. Posádku tak s největší pravděpodobností zachránili bezpečnostní pásy. Petra Říhová, Jihočeská televize. Letošní prázdniny jsou na jihočeských silnicích mimořádně tragické. V pondělí na večer totiž vyhasli kousek za Velešínem na Českokrumlovsku další 3 lidské životy. Zemřel tu mladý pár z Polska i jejich 5letý syn. Rodina jela na dovolenou. Je krátce před 18. hodinou. 3členná rodina z Polska míří na dovolenou k moři. Cesta rodičů a jejich 5letého chlapečka ale končí tragicky za Velešínem, jen pár kilometrů od rakouských hranic. Řidič osobního vozidla Opel Astra Caravan z 80 příčin vjel do protisměru při stoupání do kopce, kde se čelně střetl s protijedoucím nákladním vozidlem Volvo s cisternou. A tady už vidíte výsledek srážky. Rozjetý kamion auto doslova sešrotoval na třetinu jeho původní délky. Motor osobáku dokonce silný náraz vytlačil až na přední sedadla. Tohle rodina neměla šanci přežít. Celá posádka vozu utrpěla rozsáhlá devastující poranění, kterým na místě podlehla. Co se ale stalo, že řidič vjel přímo pod kola kamionu, přemohl ho snad po dlouhé cestě mikrospánek, to už teď bohužel nikdo nezjistí. Jediným, kdo rodinou tragédii přežil, byl tento kříženec německého ovčáka. Teď pravděpodobně poputuje do útulku. Zmařené lidské životy. Takové nehody bohužel nejsou výjimečné. Jenom na jihu Čech jde od začátku léta už o 3. podobnou tragédii. Je to totiž přesně měsíc od tragické nehody v Táboře. Po nárazu do stromu tam zemřeli 3 mladíci, kteří se nad ránem vraceli z diskotéky. Berte tyto reportáže jako varování před tím, co by se velmi snadno mohlo stát i vám. Jana Urbanová, Jihočeská televize.